Nazdar, kluci a holky, přijíždím zase na farmu, je krásný odpoledne, březen, jo, konec března, a jdeme sázet saláty, jo, jedeme sázet na saláty, přijeli jsme na kole samozřejmě, aby jsme byli fit, tady to je socha, kterou udělal taková městská věc, kterou udělal kamarád, a já jedu tady na kole, jdeme sázet ty saláty, jo, protože časí na to nádherný a saláty už máme připravený, tedy sazeníčky a musí ven, aby se netísnilo. Po té, co jsme byli 3 dny ve škole, tady ve městě, na univerzitě, tak máme zase chuť do toho, mají kusy, tady mají auta, no ale já jezdím na kole, jo, protože to je bio, jo, to je eko. Tak, tady je moje kolo, ne? Pěkně jsem si zašlapal 20 km. Lesem, vonilo to nádherně a vidím, že kaštany už mají teda pupence, jo, ty. Jsme posledně o nich mluvili, jo. Tak už to normálně jede nahoru, už to všechno všechno rozvírá, jo. Dobrý, no. Tak, co je naším posláním, je ty sazeničky. Koukám, že kamarád mě tady už připravil. Jsem ho ráno zavolal, že to budu dělat. Tak to vidíte, jo, tak to jsou ty sazeničky salátů, jo. Takhle si je objednáte u zelenáře nebo u toho, kdo prostě dělá ty sazeničky. A pak je na 10 minut, tohle tam kámoš právě dál, tam asi díl, na 10 minut, tak na 15 minut ponoříte takhle do lázně, aby se to nasáklo, ono je to v takových čtverečcích, já vám to ukážu, jo. No, pozor. Vidíte, v takové čtverečcích. Vložíte to do vody. Potom to necháte takhle okapat. Jo. Takže ty sazeničky jsou v takových čtverečkách. Jo, vidíte to? Tak. A dáme to tam zpátky ještě na chvilku, že to má. Dobrý, tak se podíváme na záhoně, máme skvělý záhoně.